máme dneska generaci, které já říkám disruptivní generace, a z toho důvodu, že to je poprvé v dějinách lidstva, kdy ta mladá generace rozumí a využívá vlastně technologii daleko lépe než ta stávající generace. To nikdy takhle nebylo. Vždycky se vlastně ty děti učily od rodičů, jak ovládat pluh, jak ovládat auto a tak dále. Dneska je to obráceně. A tohle bude mít za následek tři takové důležité věci. Číslo jedna, oni budou daleko dříve v řídících funkcích, ať už v biznesu nebo v politice, než ta generace baby boomers, jako jsem třeba já. Když se podíváte do blízkého Rakouska, Sebastian Kurz, předseda vlády, 31 let. Když se podíváme do Francie, vlastně pan Macron, prezident, 39 let. Když se podíváte do světa korporací, Microsoft, můj bývalý zaměstnavatel, je znovu CEO, kterému je vlastně Satya Nadella, kterému je 42 let a tak dále a tak dále. Takže to je první aspekt. Druhý aspekt, s kterým kdokoliv musí počítat, je ten, že vlastně ty mladí dneska mají disproporcionální vliv na rozhodování organizací, ale i rodin. Zjistilo se ve studii Toyoty, že na to, jaký si rodina vybere auto, má největší 40% vliv, mají děti, kterým není ještě 11 let. Proto já často říkám těm automobilovým firmám, které taky školím, musíte dělat i z youtubery, který mají zase disproporcionální vliv na tu mladou generaci. Já třeba koučuju jednu z nejlepších youtuberek v Čechách, Kerry Kirsten, 300 000 sledování. Tam má větší vliv než Česká televize například. Jo. Takže to je další element, s kterým každá organizace musí pracovat. A ten třetí element je ten, že ta generace je daleko více zaměřená na zážitky, než na to něco vlastnit. Jinými slovy, když se budeme bavit o konkurenční výhodě podniku, to je všechno o talentu, dostat ten talent do toho podniku, aby ty talentovaní lidé tam pracovali, rozvíjet je, tak do budoucna to bude vypadat tak, že ty mladí talentovaní lidé vám řeknou, my dobře, my budeme 8 měsíců pracovat, ale 4 měsíce chceme cestovat. Je to z toho důvodu, že oni díky internetu vidí vlastně ten svět globálně a chtějí ty zážitky mít napřímo, ty, co mají po tom internetu, a proto chtějí cestovat. Takhle je to samozřejmě i s jídlem, takhle je to i s dalšími věcma. A na druhou stranu za věci, jako je třeba cestování, nechtějí tolik utrácet. Shell nedávno udělal studii, kdy si dali otázku, co je potřeba, aby firma vydržela 200 let mezi top 5 firmama ve svém oboru. A jediným determinantem je to vlastně, jak rychle se ta organizace bude schopná učit. A samozřejmě schopnost učit se organizace je tvořená schopností učit se jednotlivých lidí. A to je po mém soudu úplně nejdůležitější věc. A když ty organizace budou schopny odemknout ten talent, který ty lidi mají, lidi se totiž učí nejrychleji tak tehdy, když vlastně se učí prostřednictvím těch talentů. To už říkal konec konců Jan Amos Komenský, škola hrou, tak já tvrdím, že ty nejlepší organizace do budoucna budou mít práci hrou. Tam, kde vlastně to bude tak, že ty lidi to bude bavit, tak aby vlastně oni využívali ty svoje přirozené talenty a rychle se učili nové věci, tak jenom takový podniky si vlastně vybudují a udrží dlouhodobou konkurenční výhodu. Jediná konstanta je stálá změna a jediné, co člověk má, je jeho mozek a na tom je potřeba pracovat. A ačkoliv vlastně ta technologie se mění exponenciálně, ten náš mozek funguje úplně stejně jako mozky našich předků před 10 000 lety, ale v tom mozku je největší potenciál a na tom je potřeba pracovat. V momentě, když totiž zjistíme, jaké máme ty talenty, začneme na tom pracovat, tak jedině tehdy se dostáváme do toho optimálního výkonu, tomu se říká flow, a jedině tehdy se vlastně rychle učíme, jsme produktivnější a tak dále.